Opava si po úvodní porážce 0-2 na Letné chtěla připsat první ligové body, a to v azylu na brněnském stadionu Na Srbské. Proti slezskému FC se postavil Zlín, který zažil euforické první kolo, když otočil proti Mladé Boleslavi z 0-2 na 3-2. Oba týmy nastoupily prakticky ve stejných sestavách jako minulý týden, jenom zraněného Lukáše Železníka nahradil Argentinec Pablo Podio. Do první velké příležitosti se dostal Zlín, když Robert Matějov dostal skvělý pas z levé strany a poslal střílený centr na bránu Vojtěcha Šroma. Opavský gólman jenom nejistě vyrazil před sebe k Ibrahimu Traorému a ten poslal ve velké šanci míč nad bránu. V 14. minutě ale do celkem poklidného průběhu zápasu vstoupil rozhodčí Pavel Julínek. Zlínský útočník Adnan Džafič se dostal do náběhu za obranu a spadl po minimálním kontaktu s Jaroslavem Svozilem, který byl posledním defenzivním hráčem Opavy. A sudí se rozhodl opavskému stoperovi ukázat červenou kartu. V 20. minutě byly zase výraznými prvky v útoku Zlína Ibrahim Traoré a Robert Matějov. Záložník Pobřeží Slonoviny poslal slovenskému krajnímu obránci perfektní přihrávku za defenzivní řadu opavských. Matějov krásně odcentroval na úplně volného Lukáše Bartošáka a ten pohodlně hlavičkoval do brány. Zlín tak vedl 1-0. Opava měla v zápase spíš menší náznaky šancí, ale po půl hodině se konečně dostala do velké příležitosti. Odražený centr Matěje Hrabiny se dostal k Petru Zapalačovi, který střílel jenom vedle vzdálenější tyče. Opava si tak ověřila, že i v 10 může se Zlínem držet krok, a čím dál víc začala kontrolovat hru. Po standardní situaci odcentroval do 16 Matěj Hrabina, Jan Šafarčík vyhrál souboj a David Puškáš se zorientoval na hranici malého vápna nejlépe a zavěsil balon do brány. 1-1. Opava se ale po změně stran dostávala přes polovinu soupeře čím dál složitěji a Zlín nad zápasem přebíral kontrolu. Vyústěním tohoto stavu byla situace v 54. minutě. Robert Matějov vyslal kolmici na Petra Jiráčka, ten si šikovně udělal prostor na hranici 16 a vypálil na bránu. Vojtěch Šrom zase jenom nejistě vyrazil před sebe a u balónu byl nejrychlejší Tomáš Poznar, který dorazil míč do brány. 2-1 pro Zlín. Slezský klub měl stále větší problémy. I tak zkušený hráč jako Pavel Zaváděl se dopustil velké chyby. Před vlastním vápnem se chtěl uvolnit a odrazit zlínský tlak, jenže poslal slabou zpětnou přihrávku na brankáře Šroma, kterou málem vystihl útočník Jean-David Bogel. A pro Opavu mohlo být ještě hůř. Opava měla jenom náznaky šancí. Matěj Hrabina po rohovém kopu vrátil balon do 16 a Václav Juřen... se už málem dostal k balónu, ale asistent rozhodčího odmával offside. Skvělou šanci k pojištění zlínského náskoku měl Petr Jiráček, který v zápase podával výborný výkon. Záložník Ševců vybojoval balón na polovině hřiště, předal ho Robertu Matějovovi a ten nacentroval zpátky do vápna na Jiráčka. Zlínský středopolař si našel spoustu prostoru ke střele, Vojtěch Šrom ho ale pohotovým zákrokem vychytal. Výraznou situací byl i moment v 77. minutě. David Puškáš se uvolnil za obranou Zlína a už si zpracoval balón, když se dostal do kontaktu s Jeanem Davidem Bogélem a spadl na trávník. Sudí Julínek ale sporný zákrok nemusel řešit. Asistent rozhodčího odpískal postavení mimo hru a udělal správně. Opava se ještě snažila o vyrovnání a měla k němu opravdu pořádně blízko. Byli u toho střídající hráči. Jakub Janecký se uvolnil a střílel ze střední vzdálenosti. Rána se mu sice nepovedla, ale stala se z ní perfektní průniková přihrávka pro Václava Jurečku. Opavský útočník ale velkou brankovou příležitost nevyužil. Opava tak prohrála i v druhém ligovém utkání, a to 1-2 se Zlínem. Naopak tým Michala Bílka má už na svém kontě 6 bodů. Redaktoři deníku Sport ohodnotili úroveň zápasu známkou 5. Hráčem utkání zvolili Tomáše Poznara, který dostal 7.